vámi netrsám, tak pojďme všichni ven, ať si srandu užijem. Teď rozjedem tu nejlepší party spolu. Náš tým je všech nejlepší, protože jsme co? Nejlepší. A svoje první místo hrdě ponesem, je budeš jen počuček, co přijelo ti se. Už nám zbývá jen pár dnů, dokonce tábora splněný snů. Já jsem si svůj sen splnila taky, skvělých lidí poznala jsem tu mraky. Všichni jsme si své sny splnili, 14 dní jsme si pro ně užili. Austrálie v rohu dreší, Amerika křičí, vyhráli jsme! Tak nebuďte skamení! My je